Mletí je důležitým krokem k finální přípravě šálku kávy. Pro dokonalé mletí kávy jsou důležité kameny. Ty zrna drtí podle nastavení hrubosti. Nedoporučujeme mlýnek s noži, které zrna rozsekají a často spálí. Kávy si umelte jen tolik, kolik vypijete do 2 dnů. Namelte kávu pomalu na ručním či elektrickém mlýnku z kameny, než abyste ji rychle spálili s noži. Ty jsou součástí většiny mlýnků do ceny cirka 2000 korun. Každá příprava vyžaduje jinou hrubost při mletí. Obecně platí, čím hrubší je pomletá káva, tím rychleji přes ní proteče voda.